Tak příjemné odpoledne, milí bratři a sestry, děkuji za milé přivítání. Já jsem se o tom uragánu, nebo co to má být, dozvěděl v rádiu, když jsem měl sem. A dobrá zpráva je, že to fouká od západu na východ, takže jestli mi to odfoukne, tak mi to odfoukne domů, až se budu vracet. Tak ano, já jsem velmi rád, že se známe s Radkem, s vaším pastorem. A skutečně je to tak, je to strašně dávno, ještě v minulém tisíciletí, kdy jsme se seznámili. A Radek byl pro mě vždycky velkou inspirací, lebo od té doby, co ho znám, tak vím, že to je člověk modlitby a půstu. A já si pamatuju, že když jsme byli v tom stanu, tak tehdy bylo v módě postit se každý druhý den. Takže jeden den se jedlo, druhý den jsme se postili. A když si pamatuju takovou humornou věc, že když jsme se postili, tak bylo povolené nealkoholické pivo. Takže jsme vždycky dodali sílu, nejedli jsme. To bylo také vtipné, humorné a já jsem prožil měsíc ve stanu, to se mi ještě nikdy v životě předtím nestalo. Já jsem dítě z takové celkem dobře situované rodiny, vždycky jsem měl komfort od malička až do dospělosti a tehdy to bylo léto, tuším, že roku 2000, co jsme jezdili s tím stanem a bylo to hodně, hodně zajímavé léto a pro mě velké požehnání. A já jsem k vám dneska přišel s takovým úplně obyčejným slovem. Doufám, že nebudete zklamáni, ale úplně obyčejné slovo z Bible přečteme. Slovo, které všichni znáte. Slovo, které se většinou čte ke sbírce, ale nebude to o sbírce. A je to slovo z 3. kapitoly knihy Přísloví. Je to slovo, které obsahuje velkou moudrost a kdybych měl to kázání dneska nějak nazvat, tak bych ho nazval několik základních pravidel pro dobrý život. Protože dobrý život je něco, po čem všichni toužíme, co chceme všichni mít a je to ta největší hodnota prožít život, kdy jsme spokojení, kdy jsme vděční, kdy se stále netrápíme něčím, co musíme změnit, co musíme udělat jinak, ale když žijeme a naše srdce je úplně uspokojené vztahem s Bohem, vztahem s bratry a sestrami a vědomím, že kráčíme po správné cestě. Pojďme si přečíst ty verše. 3. kapitola Přísloví od 5. do 12. verše. Důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem. Nespoléhej se na svoji rozumnost. Poznávej ho na všech svých cestách a on napřímí tvé stezky. Nebuď moudrý ve svých očích, boj se Hospodina a odvrať se od zlého. To bude uzdravením pro tvé tělo a občerstvením pro tvé kosti. Cti Hospodina svým majetkem a prvotinami ze vší své úrody, tvé sýpky se naplní hojností a tvé soudy budou přetékat novým vínem. Hospodinovu kázeň, můj synu, nezavrhuj. Neměj odpor k jeho pokárání, neboť koho Hospodin miluje, toho kárá jako otec syna, jehož si oblíbil. Amen. Takže o tom budeme dnes mluvit. Písmo hovoří o životě člověka jako o cestě. Všimli jste si to, Pán Ježíš vyučoval hodně o cestě, o úzké cestě, o přímé cestě, vyučoval o úzké bráně, kterou je potřeba vejít na úzkou cestu. Vůbec v tom hebrejském myšlení cesta anebo chození, chůze je synonymem života. Protože v hebrejském myšlení život není něco statické, že se někam člověk postaví a stojí, ale skutečně je to cesta. Je to směr od někud někam a například, když apoštol Pavel píše galackým křesťanům, tak píše takovou zajímavou věc. Choďte duchem a žádosti těla nedokonáte. Já jsem vždycky přemýšlel, co to znamená chodit duchem, až potom, když jsem zjistil, že to jsou biblické symboly, že duchem chodit nemůžeme, duch nejsou nohy, duch je duch, ale že chodit duchem znamená žít duchem, žít duchovní život, žít život, který je ve spojení s Božím duchem, v němž je aktivní náš duch a jednoducho cesta je život a život je cesta a je velmi důležité, aby Pán měl tuto naši cestu pod kontrolou. Takže já začnu tou druhou částí 6. verše, tu je napsáno, že Pán napřímí naše stezky. A toto je velice důležité, aby náš život, tak jak probíhá, aby nebyl komplikovaný.
Aby byl jednoduchý, protože život člověka víry je velice jednoduchý a pokud se začne komplikovat, nikdy to není Boží vinou a nikdy to není Boží vůle. Věci víry a ta nejhlubší teologie není taková složitá, že musíte studovat na univerzitě, abyste ji pochopili. Je velice jednoduchá. Ta nejhlubší teologie je to, co řekl Pán Ježíš, že milovat ti budeš Hospodina svého Boha celým svým srdcem, z celé své síly, celou svou myslí, celou svou duší. Všechno je tam vyjmenováno, jak máme milovat Pána, no a bližního svého jako sebe sama. To je ta nejvyšší teologie, v tom je shrnutý zákon, proroci, všechno možné vyučování a člověk musí se stát jednoduchým ve víře, aby tohle pochopil, uchopil a začal žít vítězný život. Mnohé problémy, které jsou v našem životě, mají velice jednoduché řešení. Beru zpět, všechny problémy, které jsou v našem životě, mají velice jednoduchá řešení. Pokud jdeme na podstatu věci, tak vždycky zjistíme, že někdy stačí udělat drobnou změnu, třeba začít jinak myslet, jinak mluvit, jinak se modlit, jinak přistoupit k věci, velmi jednoduchou drobnou korekci udělat a strašně moc věcí se změní. Takže písmo teda mluví o cestě, mluví o tom například, že máme chodit ve spravedlnosti a tak dále. To všechno se týká životního stylu a to, o čem budeme teďka mluvit, je to, na co si dát pozor, na to, aby ten náš křesťanský život byl úspěšný. Pokud se cítíš slabý, nedokonalý, neschopný, povím ti, že nejsi sám, hodně lidí má tento problém, tak pro tebe platí, že všechno je možné. A pokud se cítíš velmi, velmi sebevědomý, že všechno dokážeš, všechno zvládneš, tak i pro tebe platí jedno poučení, které je tu napsáno, aby si nebyl příliš spoléhající se na svoji rozumnost anebo nebyl příliš moudrý ve vlastních očích. Pojďme se teda podívat na ten první verš, pátý verš té třetí kapitoly. Důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem. V hebrejštině je použito také slovo, které znamená jednak důvěru a jednak taky takové pozitivní očekávání, čiže naději nebo doufání. V Kralické Biblii je doufej v Hospodina celým srdcem svým. Tuším, jestli máte Kralickou Biblii, tam je to tak pěkně přeloženo, ale lepší překlad je asi český studijní, protože to slovo v sobě obsahuje důvěru. Důvěra je v podstatě určitý druh víry, že někomu věříš. Když někoho důvěřuješ, věříš mu. To znamená, když věříš Bohu, tak věříš tomu, že když něco řekl, tak poprvé to myslel dobře. To je velmi důležité, protože lidi čtou Bibli a věří tomu, věří těm principům, ale někdy se škrábou na hlavě a říkají, nemohl Bůh to přikázat trošku jinak. Proč nám tak komplikuje život? Proč nás tak obmezuje? Hlavně mladí lidé s tímto mají problém. Snažím vysvětlit, že všechny slova Božího slova, kolik jich jen je, byly napsány z lásky a s dobrým postojem k člověku. A jestli ti Bible něco nedoporučuje anebo přímo zakazuje, tak proto má dobrý důvod. Bůh není sadista sedící na nebeském trůnu, kterého cílem je ti otrávit a zkomplikovat život, zakázat ti všechno. Já když jsem se obrátil, já jsem byl právě v té pubertě, já jsem měl 14 let mi bylo a bylo mi kázáno evangelium a Bůh se mě velmi silně dotkl. Takže já jsem měl takové trochu štěstí nebo boží milost, že já jsem svoji pubertální vzpouru prožil, takže jsem se vzbouřil vůči nevěře, vůči světskému životu a celým srdcem jsem začal následovat Pána. No. U dětí z besídky to je někdy komplikovanější, protože oni od malička následují Pána, chodí do sboru, dělají všechno, co mají dělat, co je jim řečeno, zpívají křesťanské písničky, umí se správně chovat, vědí, kdy mají zdvihat ruce, kdy mají říct amen, všechno vědí, ale problém je, jestli jejich srdce je při Hospodinu nebo ne. A tam se potřebujeme dostat. Tak tu je napsáno, že máme celým svým srdcem důvěřovat Hospodinovi a nespoléhat se na svůj rozum. S tímhle mají problém někdy intelektuálové v církvi. A já se tak trošku ve vší skromnosti považuji za intelektuála a po dlouhých letech křesťanského života musím říct, že intelektualismus věci spíš komplikuje, než pomáhá. Rozum je úžasná věc. Rozum nám dal Bůh a náš mozek skutečně je to nejdokonalejší z Božího stvoření, jednoznačně, ale má to jedno drobné ale.
Jako všechno v tomto světě je i náš pan mozek podřízen porušitelnosti nebo porušenosti. Díky pádu do hříchu nefunguje tak, jak by měl fungovat. A i ta nejbystřejší lidská mysl, pokud není podřízená duchu, se srdci člověka, vztahu s Bohem, kdy dokáže být velmi dobrým sluhou našeho srdce, ale pokud je iba jenom mozek pán, promiňte, trošku se mi slovenština tlačí do češtiny, u nás doma je hlavním úředním jazykem slovenština. Že se mnou tam česky nikdo nemluví. mozek je skvělá věc, rozum je skvělá věc, ale měl by být podřízen srdci, pozor, ne jakémukoliv srdci, za chvíli budeme číst, že srdce je nevyspytatelné a dokáže člověka oklamat, ale také takovému srdci, které důvěřuje úplně celé Hospodinovi, které má vztah s pánem, miluje pána a víte, že to, co jsme tu před chvílí dělali, a sice chválili pána, to se nedá dělat myslí. Možná se dá zpívat, možná kdybychom zpívali jenom myslí, víte, co vám řeknu, asi bychom byli zklamaný, protože zpíváme velice jednoduché texty. Nejsou to žádné složité písně, žádné gregoriánské chorály, prostě jsou to jednoduché popěvky, ale pokud je zpíváme srdcem, celým srdcem a myslíme to vážně, tak pravda, která je v nich obsažena, se dokáže úplně stělesnit v našem životě a dokáže nás velice povzbudit a dotýkat se nás. Takže rozum člověka je důležitý. Častokrát je potřeba se chovat rozumně, to já taky zdůrazňuji svým dětem, že chovej se rozumně, ale pozor, na některé věci rozum nestačí. Vysvětli mi rozumem Boží trojici a dám ti 1 000 000 korun. Nevysvětlíš mi ji. Trojice je nelogická. Jak může být Bůh jeden Bůh? Bible jasně zdůrazňuje, že Bůh je jeden Bůh a potom mluví o 3 osobách. Lidská rozum se to v dějinách církve pokoušela různě vysvětlit. Například, že nejdřív byl otec, který stvořil svět, byl ve staré smlouvě. Potom přišel jako syn. Ten samý to byl, ale přišel jako syn. A potom odešel po vzkříšení a poslal Ducha Svatého. A je to stále jeden Bůh. No jo, ale co uděláte s těma místama písma, kde jsou všichni 3 najednou a povídají si mezi sebou? Nebo 1. kapitola Genesis, ne? I řekl Bůh, učiňme člověka podle naší podoby, aby byl naším obrazem. A nebo Izajášovi říká Bůh, a koho pošlu, kdo nám půjde? Normálně používaný plurál, když Bůh mluví, a není to plurál majestatikus, který používali králové ve středověku, protože to vymysleli až daleko, daleko později, ale Boží slovo v sobě obsahuje tu informaci. A i například to židovské vyznání víry, Šma Izrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, toto slovo Echad, jeden, Hospodin je jeden, to může znamenat i kolektivní jednotu. Protože například jsou v Biblii místa, kde je mluveno o Izraeli, že je jeden. A je to kolektivní jednota a tak dále a tak dále. Já s tím nechci zatěžovat, já chci jenom ukázat, že někdy rozum člověka nestačí. Nestačí. Trojice je úžasný zjevení, který není explicitně v Biblii. Slovo trojice tam nenajdeš. A proto mnozí sektáři tím argumentují, že žádná trojice není, ale ona je. Protože je jeden Bůh, jeden jediný Bůh. A ten jeden jediný Bůh je Bůh Otec, Syn a Duch Svatý současně, najednou. Otec není syn, syn není otec, duch není syn a duch není otec. A jedná v našem životě. Skrze Ducha Svatého je Pán Ježíš přítomný v našem srdci. Fyzicky ve svém těle, protože má lidské tělo stále, on se ho nevzdal po vzkříšení, tak v tom lidském těle sedí po pravici Boha Otce a jednou se vrátí, soudí živé i mrtvé, ale je ve tvém srdci skrze Ducha Svatého. Skrze Ducha Svatého můžeš mít vztah s Otcem. A Boha nikdy nikdo neviděl, ale Ježíše viděli. Je to strašně zajímavý. Rozum to nebere, proto potřebujeme mít srdce a ve svém srdci dokážeš mít společenství s Bohem a ve svém srdci dokážeš přechovávat jednu velice důležitou, řekl bych nejdůležitější schopnost lidské bytosti a to je víra.
Myslí nevěříme. Ano, myslí můžeme dojít k nějakému přesvědčení, ale věříme srdcem. Věříme srdcem. Srdcem věříme ke spravedlnosti a ústami vyznáváme ke spasení. Haleluja. Takže rozum je úžasný nástroj, ale je podřízen porušenosti. Někde jsem tady měl telefon, tady ho mám. Já budu rychle hledat telefonu, protože budeme skákat z verše na verš. Nechte si Biblii otevřenou na té třetí kapitole přísloví a já vám přečtu s Efeským 4.18. Jednu jednoduchou větičku. Nějakou pravdu o našem rozumu. Od kdy lidi padli do hříchu, tak o nich platí toto. Mají zatemněné myšlení, jsou odcizeni od Božího života pro nevědomost, která je v nich kvůli zatvrzelosti jejich srdce. Co to znamená? Že srdce lidstva je v takém stavu, že se úplně odcizilo od Božího myšlení a je zatemněné toto myšlení. Proto na to, aby se člověk obrátil, se ho nejdříve potřebuje dotknout Bůh. Ano, ty svojimi argumentami můžeš pomoct člověku, aby se otevřel, ale musí se ho dotknout Bůh. Znovuzrození probíhá z vody a z ducha. Jsem zastáncem toho výkladu, že voda v tomhle případě je Boží slovo, ale může to znamenat i křest, který je potvrzením znovuzrození, že Boží slovo přijde do života člověka, ale přijde duch, který to slovo oživí, dotkne se srdce, povstane víra a člověk je ochotný si přiznat, ano, jsem hříšník a potřebuju Ježíše. A proto je strašně důležité, aby, a to se vám dneska budu snažit komunikovat celý čas, aby jsme příliš nespoléhali na svůj rozum, ale aby jsme se naučili v jakékoliv situaci, kdekoliv jsme, důvěřovat Bohu a pozor, nejenom trošku, ale celým srdcem. Představte si, že mnoho lidí chce důvěřovat Bohu, ano, i to říká, důvěřuju Bohu, ale přitom v jejich srdci je spousta strachu, spousta pochybností. Důvěřuju Bohu, ano, ale nějakým způsobem si to pojistím, protože se bojím. A velice se vyplatí toto se naučit. Víte, základní problém naší bezbožné společnosti je v tom, že lidé příliš důvěřují v člověka, v jeho dobrotu, v jeho genialitu a potom to končí určitými hodnotovými posuny, které sice vypadají logicky, ale nemají nic společné se srdcem člověka. A je třeba ty hodnotové otázky, co se týká rodiny. Co má být rodina teda? Ocko, mama a děti? A nebo dva lidé jakéhokoliv pohlaví? Mají se rádi, ne? Mají se rádi. Budou šťastní. Ale pouze logika, která uplatňuje tu lidskou logiku, to z hlediska práva každé jedné bytosti na nějaký názor, na nějaký postoj, práva každé bytosti být šťastná, tak to uplatněná logika k tomu povede. Ale co logika srdce? Každé srdce člověka, když přemýšlí srdcem, tak vám řekne, že co je rodina? No, rodina jsou rodiče a děti. A starý rodiče, vnoučata, pravnoučata, to je rodina. Od slova rodič. Rodina. Rod. Je to přirozené a každý jeden to má v srdci. I liberálové to mají v srdci. Ale přestali srdce používat. Začali používat čistě logiku. Čistě logiku. A některé věci logiku přesahují a to jsem velký zastánce logiky, ale logika musí být ve službách srdce. Ve službách víry. Podobně jako teologie musí být ve službách kázání evangelia, protože pokud děláme teologii jenom pro teologii, tak náš křesťanský život se může velice rychle skončit. Takže máme tu nebezpečí pýchy, že lidi spoléhají na svůj rozum a potom tu máme druhou skupinu lidí, že je potřeba důvěřovat Bohu. Ne důvěřovat v sebe, ale důvěřovat Bohu. Já vám chci říct, že Bůh si velice používal lidi, kteří vůbec nevěřili ve své schopnosti. Bůh si nebude používat pyšné lidi. Pýcha je prazáklad hříchu. Proč je ve světě zlo? Jeden anděl byl pyšnej. Jeden anděl se chtěl rovnat Bohu. Jeden anděl toužil potom být uctíván jako Bůh.
pýcha se objevila v jeho srdci. Padl a zautočil na lidi. Jak? Že znovu vzbudil pýchu v srdci Adama a Evy. Budete jako Bůh. Bůh je zlej. Bůh nechce, abyste vůbec jedli. Zakázal vám jíst ze všech stromů. Ale on ví, že budete jako Bůh, když budete jíst ze zakázaného ovoce. Takže přes pýchu přišel do vesmíru hřích a je to něco, s čím se musíme vyrovnat. Já mám strašně veľa míst, který bych chtěl projít. Já se pokusím dneska shrnout dvě kázání do jednoho, ale velice rychle. Řeknu vám příklady několika lidí a jak o tom budeme mluvit, tak určitě se s tím budete vědět stotožnit. A apoštol Petr, skála. A na té skále postavím svoji církev, brány pekel ji nepřemohu. Petr, autorita první církve. Víte, jak se obrátil? Pojďme se na to rychle podívat. Lukáš 5. kapitola. Lukáš 5. A budu číst prvních 10 veršů. Stalo se, když se na něj tlačil zástup, aby slyšel Boží slovo, že stál u Genezareckého jezera a uviděl u břehu jezera dvě lodě. Rybáři z nich vystoupili a prali sítě. Vstoupil do jedné z těch lodí, která patřila Šimonovi, a požádal ho, aby odrazil kousek od břehu. Posadil se a z lodi učil zástupy. Když přestal mluvit, řekl Šimonovi: zajď na hlubinu a spustte své sítě k lovu. Šimon odpověděl: mistře, celou noc jsme tvrdě pracovali a nic jsme nechytili, ale na tvé slovo spustím sítě. A když to učinili, zabrali velké množstvo ryb a jejich sítě se však začaly trhat. Dali znamení společníkům ve druhé lodi, aby jim přišli pomoci. Oni přišli a naplnili obě lodě, že se až potápěli. Když to Šimon Petr uviděl, padl k Ježíšovým kolenům a řekl: odejdi ode mě, pane, protože jsem hříšný člověk. Neboť jeho i všech, kteří byli s ním, se zmocnil úžas nad tím úlovkem ryb, které chytili, stejně i Jakuba a Jana, synů Zebedejových, kteří byli Šimonovými společníky. Ježíš řekl Šimonovi: neboj se, od nynějška budeš lovit lidi. Amen. Proč jsem to četl? Petr byl ve své podstatě člověk, který si o sobě moc nemyslel. Víte, proč to vím? Protože Ježíš po tom, co kázal z jeho lodě, použil ji jako pódium, aby se na něho netlačili lidi, tak mu říká: běž lovit, zatáhni na hlubinu a hoď sítě. A Petr říká zajímavou věc. Pane, celou noc jsme chytali, celou noc jsme pracovali, nechytili jsme nic. Co to znamená? Profesionální rybář, který chytal v noci, protože většinou se chytá v noci, potom ráno se vracejí s úlovkem, chytal, pracoval, nechytil nic. Teďka je den, Ježíš káže, ryby jsou někde hluboko u dna, chránějí se před slunečním světlem, a Ježíš mu říká: hoď sítě. A Petr mu mohl říct: poslouchej, ty jsi rabín, ale já jsem rybář. Tak ty mi nekecej do mýho řemesla, já ti nebudu do tvýho. A on řekl: pane, chytali jsme celou, ale na tvoje slovo. Pokořil se. Když se pokořil, tak viděl zázrak. Já si myslím, že nikdy v životě nechytali tolik ryb, že by se jim potápěli lodě, a nejen jemu, ale i společníkům. Zřejmě Jakubovi s Janem. Nikdy předtím tohle nezažili. Víte, proč to vím? Protože by měli větší lodě. A jaká byla Petrova reakce? Hodil se mu k nohám a řekl: pane, běž pryč. Běž ode mě, já jsem hříšný člověk. To znamená, celý Petrův přerod, celý nástup do jeho služby byl ve znamení toho, že on se pokořil. Já mám osobní zkušenost, že když se člověka dotkne Bůh, když se ho dotkne Boží dobrota, Boží láska, Boží milost, tak je to fantastická věc, která ho motivuje odevzdat se Pánovi a sloužit mu. Pavel o tom mluví ve 2. kapitole Římanům a říká: což nevíš, že Boží dobrota tě vede k pokání. Bůh nechce, aby jsme se obrátili, protože nám hrozí peklem. Kdo se obrátí ze strachu z pekla,
možná svůj život přizpůsobí Božím požadavkům, ale víte co? Nebude Boha milovat. Pouze se bude bát jeho trestu. Když zjistíš, že Bůh je dobrý, odevzdáš mu celé svoje srdce dobrovolně, nikdo tě nenutí a chceš se mu líbit. A to je fantastická věc. Petr byl úplně obyčejný člověk, dokázal se pokořit. Ještě jednou se musel pokořit, když se setkal se vzkříšeným Ježíšem, protože ve své převeliké horlivosti mu nasliboval, že ho nikdy nezapře. Pane, tady ty tě zapřou, ale já ne, nikdy, pane, to se nikdy nestane. Kdyby všichni utekli, já s tebou zůstanu. O několik hodin později Petr se zaklíná, říkal, neznám ho, nikdy jsem ho neviděl. Zakokrhá kohout a všechno mu dojde. Potom se setká se vzkříšeným Ježíšem v Galileji a Ježíš ho trošku trápí. Říká mu, Petře, miluješ mě? Ty víš, pane, že tě mám rád. Petře, miluješ mě? Pane, ty víš všechno, ty víš, že tě mám rád. Petře, máš mě rád? To je velice zvláštní, jako kdyby ho neslyšel. A to je skvělý, protože on ho třikrát zapřel, teď mu třikrát vyznal lásku. A Ježíš ho úplně přijal. Takže z Petra byla velká autorita v církvi. Ale byl to stále ten selhávající Petr. Víte, že apoštol Pavel ho musel pořádně usměrnit, že přišel do sboru v Galácii, kde byli pohané, kteří uvěřili v Ježíše. A on s nimi měl společenství. Teď on byl první, kdo dostal zjevení o těch nečistých zvířatech. No a potom se objevili nějaký bratři z Jeruzaléma, koukali. A on se hned oddělil. A Pavel mu veřejně vynadal. A vy víte, co je zajímavé? Že se pokořil. Že to přijal. Že nikde v Bibli nečteme, že od té doby už se Petr s Pavlem nebavili. Že Petr píše ve svých epištolách a toho buřiče Pavla prostě toho neposlouchejte, ne? On říká, náš bratr Pavel píše ve svých listech některé těžké věci, které neučení lidé převracejí, ale zároveň Pavla úplně podporuje, jako i Pavel Petra. Takže z člověka, velice nestabilního člověka, vyrostl sloup církve. Petr. Další člověk, a já ho mám velmi rád, protože napsal asi podle mě nejkrásnější knihu Starého zákona, to je prorok Izajáš. Tam jsou nejkrásnější pasáže. Víte, jak proběhlo Izajášovo povolání do služby? Velice rychle. 6. kapitola Izajáše. Izajáš 6. A přečtu prvních 8 veršů. V roce, kdy zemřel král Uziáš, jsem viděl panovníka sedícího na trůnu vysokém a vyvýšeném, ale jeho roucha naplňoval chrám. Nad ním stáli serafové, každý měl po 6 křídlech, 2 si zakrývali tvář, 2 si zakrývali nohy a 2 létali. A jeden na druhého volal, svatý, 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 Hospodin zástupů, celá země je plná jeho slávy. A čepy prahu se otřásaly od hlasu toho, který volal, a dům byl plný kouře. I řekl jsem, běda mi, jsem zničen, protože jsem člověk nečistých rtů a bydlím uprostřed lidu nečistých rtů a mé oči viděly krále, Hospodina zástupu. V tom ke mně přilétl jeden z těch serafů a v ruce měl žhavý úhel, který vzal kleštěmi z oltáře, dotkl jsem jich úst a řekl, hle, tento úhel se dotkl tvých rtů, tvá vina je odvrácena a tvůj hřích je usmířen. Potom jsem uslyšel hlas panovníka, jak říká, koho pošlu a kdo nám půjde? Řekl jsem, zde jsem, pošli mne. Víte, co je úžasné? Je to velice podobná zkušenost, jakou měl Petr. Petr říká, pane, nejsem hoden, odejdi ode mě. A co mu říká Ježíš? To jsem ani nezmínil. Ježíš mu říká, udělám z tebe rybáře lidí. Udělám z tebe rybáře lidí. Ano, myslíš, že jsi neschopný, ale udělám z tebe rybáře lidí. Izajáš vidí Boží slávu, je hotovej, uvědomí si svou hříšnost. Garantuju vám, že kdyby se tady pán postavil ve své slávě, co pán? Anděl.
možná ani ne nejvyššího rangu, takový průměrný anděl. Jeho sláva by se tady objevila, tak všichni bychom rekapitulovali svoje životy. Všichni bychom dělali pokání. A to je úžasný, že Bůh nás zná a stejně nám zjevuje svoji dobrotu. Takže Izajáš si to uvědomí a jak reaguje Bůh? Ano, ano, jsi člověk nečistých rtů, tak si dej velký pozor. Bůh pošle serafa, vezme z oltáře uhlík a přitiskne mu ho na rty. No, ta představa není velmi příjemná, ale pochopte, že to je duchovní symbol. Nejde o to, že by mu spálil rty, ale že ty nečisté rty, ten uhlík z oltáře, kde probíhá oběť smíření, úplně očistil. A jak to končí? Kdo nám půjde? A Izajáš celý šťastný, že ho Bůh očistil. Ano, pane, půjdu, pošli mě. Mojžíš. Myslíte si, že Mojžíš byl takový borec, že hned si řekl, tak já teda vyvedu izraelský lid z Egypta? Mojžíš měl velmi komplikovanou duši. Vyrůstal úplně rozpolcený, nevěděl, kdo je. Nevěděl, jestli je faraonův syn, jestli je Izraelita. Potom, když se to snažil vyřešit, tak to dopadlo tragicky, zabil Egypťana, který byl nějakého žida. Musel uprchnout z Egypta, byl v Midianu. Úplně taková chaotická osobnost, rozbitá. A teďka se s ním setkává Bůh ve 3. kapitole knihy Exodus. Zase velice rychle, ani se to nemusíte hledat, já vám to rychle přečtu. Exodus 3, 11, 12. Dojde k tomu, že se mu zjeví hořící keř, Mojžíš přichází, Bůh říká, dej si dolů obuv, protože toto místo je svaté, a potom ho povolává, říká, půjdeš vysvobodit izraelský lid. A co říká Mojžíš v 11. verši? Ale Mojžíš Bohu řekl, kdo jsem já, abych šel k faraonovi a abych vyvedl syny Izraele z Egypta? Tedy odpověděl, budu s tebou a toto ti bude znamením, že jsem tě poslal já, až vyvedeš lid z Egypta, budete Bohu sloužit na této hoře. Víte, Mojžíš neměl v sobě přesvědčení, že já na to mám. A někdy je to moc dobrý, když nespoléháme na svoji rozumnost a snažíme se najít, uchopit tu boží pomoc, to boží uschopnění. O jednu kapitolu dál se stane velmi zvláštní věc. Jak se to řekne česky, slovensky? Navela, navela. Navela, navela se rozhodne Mojžíš, že už půjde, vyrazí na cestu. A čteme šokující věc, že vyšel boží anjel a chtěl Mojžíše zabít. Přečtu vám to rychle, velice rychle. Exodus 4, 24 až 26. I stalo se cestou v tábořišti, že ho potkal Hospodin a chtěl ho usmrtit. Tu vzala Sipora ostrý pazourek, odřízla předkošku svého syna a dotkla se jeho nohou, řekla, jsi mi ženichem krve. A Hospodin ho nechal, tehdy řekla ženich krve kvůli obřízce. Mojžíš měl vážný problém. Mojžíš měl děti, potom v Midianu se Siporou, a on je neobřezal. A Bůh to přikázal Abrahamovi, že budou ti, kteří jsou ve smlouvě s Hospodinem, že budou obřezávat svoje děti. Mojžíš se na to úplně vykašlal. Přijal boží povolání, šel do Egypta, poslechl Boha a najednou ale něco je strašně zlé. Bůh chce Mojžíše zabít. Já vůbec nevím, jak to vypadalo. Bible je velice skoupá na opis této situace. Jednu jedinou věc vidíme, že Sipora měla rozvahu a ducha přítomnost a její skutek zachránil Mojžíšovi život. Takže Mojžíš nebyl žádný superman, ale Bůh si ho použil mocným způsobem. A můžeme jmenovat další a další hrdiny víry. David, ne, úžasný člověk. Bůh vyzdvihl Davidovo srdce. O srdci ještě budeme dneska trošku mluvit. Prostě Bůh vyzdvihl Davidovo srdce. Na první pohled David nebyl kvalifikován na to být králem. Teď prorok Samuel, když ho měl pomazat, tak prorok Samuel si vybral jeho bratry. Hle, před Hospodinem stojí jeho pomazaný. Bůh mu říká, to není on.
Ty nekoukej na to, co vidí tvoje oči, Bůh kouká na srdce. Přišel druhý brat, to je určitě on, není. Přišel třetí, určitě přede mnou stojí Hospodinův pomazaný, ne. A nějak synové už došli. A tak se ptá Jíšaje, poslouchej, nemáš ještě jednoho syna? Jo, mám takovýho jednoho tam u ovcí někde na pastvině, zavolej ho. A jakmile přišel David, tak Samuel věděl, že před ním stojí Hospodinův pomazaný. Pomazal ho. David je fantastická osoba, ale říkám vám, má daleko do dokonalosti. Měl mnohé chyby, ale miloval Pána. Znáte jeho příběh s Batšebou, cizoložství, Uriáš, vražda, to sčítání lidu, přesně. A navzdory tomu David vždycky dokázal reagovat. Co se stalo potom, co nechal zabít Uriáše? Přišel prorok Nátan, veřejně se postavil proti němu, řekl takovou bajku o člověku s ovečkou a David se strašně naštval, hoden je smrti muž ten. Nátan se na něho podíval a říká, ty jsi ten muž. David nespoléhal na svoji rozumnost, dokázal se pokořit. David neřekl, stráže, odveďte ho, ať tady neosočuje krále. Kterýkoliv dnešní politik by se zbavil kritika. A David říká, máš pravdu a dělá pokání. 51. žalm. Dělá pokání, obrátí se. Samozřejmě má to určité tragické následky pro jeho život, ale David dokázal svým srdcem důvěřovat Hospodinu. Další osoba. To je možná jediná osoba z Bible, která mohla spoléhat na svoji rozumnost. Apoštol Pavel. Vystudoval nejlepší teologickou školu, vychován u nohou Gamalielových, měl obrovský respekt, byl horlivý, spolíhal na svoji horlivost, zabíjel křesťany. No fakt, to je v Biblii napsáno. Vybavil si povolení, aby mohl ještě zlikvidovat církev v Damašku. Cestoval do Damašku. Stala se zvláštní věc. Pán ho srazil z koně a Pavel velice rychle pochopil, kdo je Ježíš Nazarecký. A jak reaguje? Pane, co chceš, abych dělal? A když Pavel píše o sobě, 1. Korinským 15, to si můžeme otevřít rychle, 1. Korinským 15. kapitola, verše 8 až 10, tak Pavel tu mluví o svém obrácení a říká tohle. Naposledy ze všech, jako nedochůdče ti, zjevil se také mně. Neboť já jsem nejmenší z apoštolů, nejsem hoden nazývat se apoštolem, protože jsem pronásledoval Boží církev. Boží milostí jsem to, co jsem, a jeho milost, kterou mi prokázal, nebyla marná. Vždyť jsem usilovně pracoval více než všichni ostatní. Nikoli já, nýbrž Boží milost, která byla se mnou. Amen. Já mám velmi rád apoštola Pavla. On říká, jsem nejmenší ze všech apoštolů, ani nejsem hoden volat se apoštolem. Poslouchejte, to, co my známe jako křesťanské učení, je zásluha apoštola Pavla. Kdyby jsme měli jenom evangelia, tak víme o smrti a zmrtvýchvstání Pána Ježíše. Máme tam několik vyučování, ale na základě nich bychom nedokázali postavit učení o ospravedlnění z víry. Všimněte si to. Kdybychom četli jenom kázání nahoře, tak budeme ještě přísnější než zákonníci. Protože Pán Ježíš to velmi zpřísnil. Pán Ježíš udělal cizoložství i z toho, když někdo kouká na nějakou ženu, která není jeho. Pán Ježíš udělal vraždu z toho, když se někdo hněvá na svého bratra bez příčiny. Jednoduše, apoštol Pavel je strašně důležitá osoba. A podívejte se, co si ta důležitá osoba o sobě myslí. Já jsem poslední ze všech apoštolů. Je tam téměř absence pýchy. Téměř absence toho spoléhání se na svůj rozum. A já si říkám, že je potřeba z církve vykořenit dva extrémy. Jeden je ten, že lidi si myslej, teda, že spoléhají se na svůj rozum. Ale druhý extrém je ten, že
lidi si myslí, že na nic nemají, že nic nezvládnou, vzlížejí k pastorům. A jestli myslíte, že pastoři jsou něco víc, nejsou. Tím nesnižují autoritu pastora, pozor. A jsou to taky stejní lidi jako vy. Za chvilku budeme mít konferenci s Benny Hinnem. Všichni víme, co všechno vysrstil během svého života. Jak se to řekne česky. Povystrájal. No, navyváděl, přesně. Co navyváděl? Hodně ho kritizujou, všude to můžete najít. Kupoval si tryskáče, rozvedl se s manželkou, potom ho vyfotili s nějakou pastorkou, potom si zase vzal manželku, udělal velké pokání. A víte, co je zajímavé? Od začátku do konce, já když jsem si přečetl v 90. asi druhém roce, jsem si přečetl jeho knihu Dobré ráno, Duchu svatý. Ta kniha změnila můj život. To byl člověk, který měl vztah s Bohem. Velikou službu, velké zázraky. Padl, všechno šlo dolů. Obnovil se a Bůh je s ním. A už jen z úcty k tomu, co Bůh v jeho životě vykonal, mě vede k tomu, že se strašně těším do Ostravy. Za nedlouho. Ale nemůžeme říct, že je úplně všechno v pořádku. A víte, co je zvláštní? Pro Boha není až tak důležité, co se nám nepodařilo v životě, ale je důležitý náš momentální stav. Stav našeho srdce. Proto nikdy na nikoho nevytahujte jeho minulost. To dělá Satan. Jeho jméno je žalobce našich bratří. A funguje na něho dobrá taktika. Když přijde k vám a vytáhne na vás vaši minulost, tak vy na něho vytáhnete jeho budoucnost. Vážně. Řekněte mu, ohnivý jezero, to ti nic neříká. Ďábel velice dobře zná svoji budoucnost. Dokonce Bible říká, že ví, že má málo času. On udělá všechno, aby ničil církev. Ale víte, co je skvělý, co říká Pavel? Že my jsme, to, co jsme milostí Boží. Nikdy nebuď pyšnej, když se ti bude dařit církvi. Nikdy nebuď pyšnej. Všechno je to Boží milost. A čím víc budeš dávat chválu Pánovi, tím větší věci se budou dít. A když se ti něco nepodaří, poslouchej, neboj se udělat pokání. Neboj se někomu omluvit. Neboj se říct, pane, pokašlal jsem to, prosím tě, odpust mi, proměň mě, odovzdávám se ti. A poslouchej, začneš na novo a začneš vítězně. Víte, co je nejsměšnější na 51. žalmu Davidově? On se dělá pokání, říká, pane, v hříchu mě počala matka, jsem totální hříšník, úplně zle jsem udělal, prolil jsem nevinnou krev, pane, prosím tě, odpust mi. A potom říká, a já budu učit přestupníky tvým cestám. To je strašný. Proč to ten David řekl? Protože znal Boží srdce. Znal Boží srdce. A z té vděčnosti za Boží milost, on věděl, že bude ještě horlivěji vyučovat a pozbuzovat lidi, aby chodili po Božích cestách. Ten David, který napsal 23. žalm, po cestách spravedlnosti mě vodí pro jméno své. On znal Boha. A tuto známost odevzdal svému synovi, protože to, co dneska čteme, napsal Šalamoun. Důvěřuj Hospodinu celým svým srdcem a nespoléhej se na svoji rozumnost. Haleluja. Takže zpátky k našemu tématu. Srdce je daleko důležitější než rozum, a rozum by mu měl být podřízen. Srdce. V přísloví 4. kapitole 23. verši, to je hned o stránku dál, co máme otevřeno, tu je napsáno toto. Víc než cokoliv jiného střež své srdce, protože z něj vycházejí prameny života. Amen.
To, co potřebuješ nejvíc chránit ve svém životě, je tvé srdce. Psycholog by řekl, že se musíme věnovat svému duševnímu zdraví, že se musíme starat o svůj rozum, aby jsme se náhodou nezbláznili. Jasně, že je dobré se starat o svůj rozum. Nedávno mi jedna sestra důchodkyně z nášho brezněnského sboru říkala, že se začala na staré kolena učit anglicky. Já říkám, to je skvělý, uč se anglicky, makej na sobě. A nevím, jestli jsem ji neurazil, já jsem říkal, že učení cizích jazyků je nejlepší prevence proti Parkinsonově chorobě. Takže je potřeba cvičit mysl, je potřeba cvičit rozum, ale Bůh říká, střež si srdce před hořkostí, zklamáním, před zlými slovy, které slyšíme, že o nás lidi říkají. To jsou jak meče, které dokážou zasáhnout do srdce. A je potřeba ta hygiena srdce, ta starost o naše srdce, je to nejdůležitější v našem životě. Vážně. Lidé se starají o to, jak vypadají, jsou pěkně oblečení, snaží se tvářit. Víš, ale tvoje srdce skoro lidi nevidí. Viděj ho, tehdy, když se neovládáš. Ale většinou srdce je skryté, ale ty sám víš, v jakém je stavu. A je úžasný, že Pan nám dává nástroje na to, jak srdce ošetřit. Odpuštění, naplnění Duchem Svatým, trávení času s Bohem, chození na shromáždění. Bratři a sestry, tohle kázání byste si mohli pustit normálně na počítači, někdy v klidu. Možná, že byste z toho intelektuálně měli i víc. Teďka na mě koukáte, přemýšlíte, jak vypadám, jak se tvářím. Strašně moc rušivých vněmů tady je. Já když chci nějaký kázání si zpracovat, tak si ho radši pustím. Ale je nenahraditelný být osobně. Protože dochází k duchovní komunikaci, k setkání srdce se srdcem. Chvály jsou strašně důležitý. Nestačí si pustit doma CDčko nejlepšího Hillsongu alebo čeho, co dneska fičí, já už se tomu ani moc nevyznám. Daleko lepší a důležitější je, a vy máte skvělé chvály, ale kdybyste neměli skvělé chvály, měli jste nějaké poloamatérské, daleko důležitější je sejít se, společně zpívat a uctívat Pána, protože tehdy se něco děje. A to jsou právě záležitosti srdce. Prostě to nemá s intelektem, s nějakým kulturním zážitkem alebo nějakým takovým estetickým vnímáním. To nemá nic společného. Jde o duchovní činnost. Podle mě jedna z nejúžasnějších chval se odehrála tehdy, když Pavel se Silasem byli zbytý, zavřený v kládě, ve vězení, v noci, o půlnoci, zpívali Pánovi. Bible nikde neříká, že zpívali nějak skvěle, možná zpívali falešně. Že to nebyli žádný operní zpěváci. Oni židi, když zpívají, tak oni tak kvílej. Si poslechněte nějakého rabína, když čte story. Někomu se to může i nelíbit. Nám se samozřejmě líbí, protože my jsme silně židofilní. Ale to není nějaký top umělecký zážitek. Oni zpívali a co bylo důležité? Že ta chvála se dotkla Boha, že Bůh odpověděl svojí přítomností, nastalo zemětřesení. Speciální nadpřirozené zemětřesení, protože při tom zemětřesení nikdo nezahynul. Pouze spadlo vězení. A ty vězni, co tam byli, nezahynuli. Jediný, kdo chtěl zahynout, byl žalářník, že věděl, že průšvih a že je za to zodpovědný, tak se chtěl zabít a Pavel mu říká, nedělej si nic zlého, všichni jsme tady. Nikdo neutek, neboj se. Křesťanství je náboženství srdce. Není to náboženství intelektu. Zapomeňte na Tomáše Akvinského skolastiku a filozofii. Zapomeňte na to. Křesťanství je náboženství srdce, podobně jako židovské myšlení je postaveno na srdci. Já jsem vám to už určitě říkal, já to říkám všude, ale já miluju tohle přirovnání.
budeme číst v 6. verši, nebo můžeme číst už teď, že máme poznávat Hospodina na všech svých cestách. Řekneme si něco o židovském poznání. Naše poznání, řecké, západní, je intelektuální poznání, které spočívá na znalosti informací o něčem. A není to špatné, chodíme do biblické školy, učíme se například dějiny křesťanství, se učíme spolu, anebo jiné předměty, učíme se informace, ale židovské poznání není o informacích, anebo není jenom o informacích. Například, když je v Bibli napsáno, že Adam poznal Evu, svou ženu, tak ji nepoznal, takže se seznámili, ona mu ukázala občanský průkaz a že ji změřil, zvážil. Ne. Všichni víme, co to znamená, když Adam poznal svoji ženu Evu, protože se narodil Kain. Takže to poznání bylo velmi intenzivní, bylo to intimní společenství. A my máme takovým způsobem poznávat Boha. A víte, když dáte úlohu Židovi a Řekovi, aby napsali nějaké pojednání o jablku. Možná se to už ode mě slyšeli, já to často říkám, tenhle příklad. Položil bych tady jablko, zavolal bych Žida a Řeka, napiš něco o jablku. Něco moudrého. Řek by to jablko vzal, prohlédl by ho, zvážil by ho, změřil by ho, rozkrájel by ho, změřil by pH, dal by ho pod mikroskop, udělal by chemickou analýzu a napísal by o tom nějakou disertační práci, prostě se všemi informacemi. Bylo by to skvělé. Víte, co by udělal ten Žid? Žid by ho sněd a napsal by o něm báseň. A to je přesně to, jak se liší intelektuální poznání od poznání srdcem. Žel, dnešní doba je taková, že jsme strašně hodně orientováni na smysly. Na to, jestli něco dobře vypadá, jestli něco dobře zní. A málo jsme orientovaní na poznání skrze zkušenost. Ale tohle nám nic nevynahradí. Studium ti nevynahradí společenství s Bohem. Studium ti nenahradí to, když tě naplní Duch Svatý. A věřte mi, já jsem velký zastánce studia a jsem velký zastánce prostě vzdělávání se a rozšiřování jaký známosti, ale nikdy to nemůže být náhrada společenství s Bohem. To musí být na prvním místě. Kdy přestane fungovat manželství dvou manželů? Kdy? Kdy namísto spolu začnou žít vedle sebe? Možná se ani nehádají. Ale problém je, když si nepovídají. O blbostech, o obyčejných věcech. V manželské komunikaci nejde o nějakou složitou výměnu informací. Vy v podstatě všechno víte. Ale je to ta jednoduchá komunikace, které významem je pouze to, že jste rádi spolu. Mluvíte v blbostech. Smějete se na sebe, komunikujete, řešíte věci a když někoho něco trápí, tak toho druhého to zajímá. Oba jsme si museli uvědomit, že nedokážeme být odpovědí na otázky, na bolesti, na deficity toho druhého. Nedokážeme. Ak máš pocit, celý život vyrůstáš s tím, že tě nikdo nemá rád a potom si tě nějaká holka vezme a ty začneš žít z toho, že si tě vzala, že tě má ráda, velice rychle narazíš, lebo jí to přestane bavit a ty musíš přestat být takový duševní upír, který žije z lásky druhého a potřebuješ najít jistotu v tom, že tě Bůh má rád a zjevení. A to člověka úplně vysvobodí. A potom nebude problém, když tě někdo zkritizuje, nebude problém, když se na tebe někdo křivě podívá. Pro lidi, pro který to je problém, tak je to je důkaz o tom deficitu. Ty potřebuješ poznat Boží dobrotu, Boží lásku. Přivede tě k pokání a úplně tě zahojí. Proto říká, poznávej ho na všech svých cestách. Kralická Bible je ještě hezčí. Tam je na všech cestách svých, snažuj se ho poznávat. Snaž se ho poznávat. To si vyžaduje naše úsilí, naši snahu poznávat Hospodina. Vztah s Bohem je ta nejdůležitější věc ve tvém životě.
Teďka nám cestuje po zborech Richard Moore, možná jste viděli nějaké shromáždění, byl i na YouTube, dneska byl v Banské Bystrici, v pátek jsem mu překládal v Košicích. A mně se hodně líbí, že u těchto velkých služebníků stále se objevuje ten rozměr, že jejich služba začala tehdy, když si uvědomili, že potřebují Boha. On říká, 5 let jsem kázal, byl jsem úplně mrtvý kazatel, nedělo se nic. A potom jsem začal mít takový hlad po Bohu, že jsem k němu křičel, že jsem k němu volal a Bůh přišel. A změnila se celá moje služba, celý můj život skrze společenství s Bohem. A já už jsem věděl, co budu dneska tady kázat. Už jsem to kázal v Brezně minulý týden a když jsem byl teďka s tím Richardem Moorem, zase mi to jenom potvrdil, že celý náš život je o tom mít vztah s Bohem. Ne náboženský, ne liturgický, ne formální, ale živej, skutečný. A to buď chceš, nebo nechceš. To buď chceš, nebo nechceš. Nemyslíte si, že nejsme tradiční církev. Při vší úctě. Spoustu věcí, které děláme, jsou tradice. Řekneme, že nemáme liturgii, nemáme mši. No ale všechny shromáždění jsou skoro stejný. Ne? Přijdeme, vy tady máte takový zvyk, že žehnáte děti ve vašich zborech, potom jdou chvály, potom je sbírka. To je furt stejný, všichni víme, co máme dělat, ale je důležitý, aby uprostřed tohto pořádku, který je OK, to je v pořádku, na tom není zlý, ale uprostřed tohle pořádku, aby jsme dokázali prolomit tu bariéru zaužívaných činností a dokázali se setkat s Bohem. A proto je například dobré, když přicházejí hostující řečníci k nám, tak ono to vždycky přinese něco nového a člověk je vyzván, aby nějak tu bariéru prolomil a Bůh se ho dotkl, protože na tom všechno záleží. Už jsem říkal, že je potřeba starat se o srdce. Je to velmi důležité a mluví o tom prorok Jeremiáš. Na to se ještě podívejme všichni, protože tam je jinými slovy popsáno to, co říká Šalamoun. Jeremiáš 17, 5 až 10. Toto praví Hospodin. Prokletý je muž, který spoléhá na člověka, tělo pokládá za svou sílu a jeho srdce se odvrací od Hospodina. No není to geniální? Dva lidi, Šalamoun a Jeremiáš, žili úplně jindy. Každý píše trošku něco jiného, ale dejme stejnou věc. Prokletý je muž, který spoléhá na člověka, tělo pokládá za svou sílu, jeho srdce se odvrací od Hospodina. Bude jako jalovec v pustině, neuvidí, když přijde dobro, usídlí se na vyprahlých místech v pustině, v solné, neobydlené zemi. To je strašné. Spoléhat se sám na seba, na svoji sílu, znamená dříve nebo později krach. Potom je tu požehnaný je muž, který se spoléhá na Hospodina a jehož naději je Hospodin. Bude jako strom zasazený u vody, zapustí své kořeny u potoka, nebojí se, když přijde žár, jeho listí bude zelené, neobává se ani v roce velkého sucha, nepřestává nést ovoce. Spoléhá se na Hospodina, doufá v Hospodina, věří v něho, naděje se na Hospodina. Ty samá slova jsou tam. A bude jako strom, který je nezávislý na počasí. Toto je úžasná věc. V Izraeli dobře vědí, co je to období sucha. Já tam teďka jezdím v lednu vždycky. A to je období dešťů. No tam prší, ale já to mám celkem rád, protože tam neprší tak intenzivně jako u nás, tam skoro tak poprchává. A jsou tam příjemné teploty, že můžeš chodit celý den venku a nejsi spocený, nepraží na tebe slunce. Ale dost podstatná část roka v Izraeli je sucho. Prostě sucho, tam nezaprší a nezaprší. Izraelské zemědělství funguje pouze na principu velmi sofistikovaného zavlažování. A Jeremiáš říká, že člověk, který má vztah s Bohem a doufá v Hospodina, i kdyby bylo sucho, bude mít vodu, protože je zasazený u potoka a stále bude donášet ovoce. To samý, jinými slovy, říká David v prvním žalmu. O člověku, který nechodí podle rady bezbožníků, na cestě hříšníků nestojí a na stolici posmívačů nesedí. Ale v zákoně Hospodinově je líbost jeho. Nad zákonem jeho rozjímá dnem i nocí. Haleluja. A potom je, že bude jako strom u vody.
Jsou to strašně důležité principy, bratři a sestry. Já možná vám připadám jako papoušek, ale ještě chvilku to budu opakovat, aby se to dostalo do nás a trošku jsme se oživili, protože můžeme vidět velké věci, nejenom ve svém osobném životě, ale i ve službě. No a 9. verš toho Jeremiáše 17 říká, že srdce je lstivé nade vše, je nevyléčitelné, kdo mu porozumí. Potřebujeme se o to srdce skutečně starat. Nesouhlasím v jedné věci s Knetem Hegnem, který říká, dává takový paralely, že náš novozrozený duch je jedna věc a potom je duše, která je srdce. Ne, respektive, že náš znovuzrozený duch je srdce. Že jsme dostali nové srdce. Není to úplně pravda, nebo písmo říká, teda, že pán Ježíš to říká, že ze srdce člověka vycházejí zlé myšlenky, vraždy, závisti a tak dále. A když jsi znovu zrozený, tak někdy to vychází z tvýho srdce, však? Úplně. To znamená, a díky Bohu třeba za pastora Šándora Németa, který srdce zadefinoval trošku jinak. Ono někdy je trošku nebezpečný, to striktní rozdělování duch, duše a tělo, protože člověk je celek. A to je právě to hebrejské myšlení, že my jsme celek a naše srdce je celek. A na naše srdce má vliv jak tělo, tak duch, tak duše. Čiže část našeho srdce se znovu zrodila, nebo ta síla v našem nitru, to podstatné, duch. Ale naše srdce se skládá i z duše, z emocí a z těchto věcí. A je potřeba s ním pracovat. A já vám řeknu, kdy nás srdce nezradí. Pokud se o ně staráme a pokud, jak jsme četli úplně na začátku, pokud důvěřujeme Hospodinovi celým srdcem. Protože tato důvěra přinese pokoj do zmatku. Něco se stane. Nějaká nepříjemná věc. Někdo tě urazí, někdo ti ukřivdí. Prostě celé tvé nitro je rozbouřené, bolí to. To nebolí tvůj duch. Tu duch je dokonalej, svatý, ten se furt raduje. Pokud dáme duchu prostor, tak jsme schopni se radovat stále, protože radost Pánové naší silou. Ale srdce je trošku něco komplikovanějšího. Srdce je zasaženo. A my se musíme naučit v tom všem důvěřovat Hospodinu. Například tvoje srdce může vědět, že věci vždycky dopadnou dobře. Minimálně z hlediska věčnosti, ale v naprosté většině případů i z hlediska naší časnosti, pokud jsme v Boží vůli, pokud následujeme Pána. Věci dopadnou dobře. I když dopadnou zle, tak dopadnou dobře. Vážně. A toto přesvědčení potřebujeme ve svém srdci získat a udržet a potom dokážeme s velkou jistotou konat věci a sloužit Pánovi. Takže střežme své srdce a vezměme vážně tu životní úlohu poznávat Hospodina na všech svých cestách. Jinak, co myslíte, že to znamená na všech svých cestách? V jakékoliv životní situaci. Je to velmi důležité, poslouchej, je ti dobře, poznávej Hospodina. Hledej ho, nepřestaň ho hledat. Je ti zlé, nezahořkni, než zanevřeš na Boha, ještě víc ho hledej. V jednom žalmu je napsáno, žalmista tam přiznává, že když se kouká na tenhle svět a na tu nespravodlivost, na to, jak se zlí lidi mají dobře a spravedliví, jak jsou utlačovaní, říká, když jsem to viděl, tak se mi skoro uklouzly nohy, že bych odpadl. A potom říká, ale vešel jsem do svatyně Nejvyššího a tam jsem pochopil, jaký bude konec těch bezbožníků. V Boží blízkosti přišla odpověď a já věřím tomu, že není situace, na kterou by Bůh neměl odpověď. Víte, to je právě problém naší mysli. Naše mysl si myslí, že musíme logicky najít 5-10 racionálních kroků alebo podmínek, které když splníme, tak se něco změní. Takhle fungujeme. Takhle fungujeme my. Problém je ten, že v oblasti víry někomu to funguje tak a někomu to funguje jinak. A klíčové a podstatné je, aby jsme se dokázali sejít s Bohem. Aby jsme dokázali slyšet jeho tichý a jemný hlas.
To je nutnost. Na obyčejné přežívání nám stačí chodit do sboru, poslouchat kázání, poslouchat Boží slovo, žít biblické principy, ale jsou momenty, jsou situace v životě, kdy potřebujeme zatáhnout na hlubinu, kdy se skutečně potřebujeme setkat s Bohem a vědět, aby jsme se dokázali správně rozhodnout, aby jsme dokázali najít vnitřní sílu tam, kdy naše přirozená psychická síla už dosáhla své dno. Poznávat Hospodina. A víte, co se stane? Na všech cestách svých snaž se jej poznávat. Kralická Bible říká, on spravovat ti bude stezky tvé. No, moderní překlad říká, on urovná tvé cesty, urovná tvé chodníky. To je důležitá věc. Bůh, a já jsem to řekl na začátku, Bůh dokáže komplikované věci udělat jednoduchými. Jednoduchými. 7. verš. Stále jsme v přísloví 3. kapitole, už půjdeme na 7. verš. Nebuď moudrý ve svých očích, boj se Hospodina, odvrať se od zlého. Já bych tenhle bod nazval takto. Nemysli si o sobě příliš. Protože pokud se to stane, je to začátek pádu. A zase skočíme na jiné místo do Bible, konkrétně do 3. kapitoly knihy Zjevení. A tam jsou dopisy, které pán Ježíš nadiktoval Janovi, aby je poslal do různých sborů. A je tu i dopis do Laodiceje. A dopis do Laodiceje je přesně o tom, o čem si dneska povídáme. Takže si ho přečteme. Zjevení Jana, 3. kapitola, 14. až 22. verš. Andělu zboru v Laodiceji napiš. Toto praví amen, svědek věrný a pravý, původ Božího stvoření. Znám tvé skutky. Nejsi studený ani horký, kéž bys byl studený nebo horký. Takto však, že jsi vlažný a nejsi studený ani horký, vyvrhnu tě ze svých úst, neboť říkáš, jsem bohatý, zbohatl jsem, nic nepotřebuji. A nevíš, že jsi ubohý, politování hodný, chudý, slepý a nahý. Radím ti, abys ode mne koupil zlato v ohni pročistěné a tak zbohatl bílé šaty, aby ses oblékl a neukázala se hanba tvé nahoty a mast k pomazání svých očí, abys viděl. Já usvědčuji a kárám ty, které miluji. Buď tedy horlivý a učiň pokání. Hle, stojím u dveří a tluču, kdo by uslyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet a on se mnou. Kdo vítězí, tomu dám usednout se mnou na můj trůn, jako i já jsem zvítězil a usedl se svým otcem na jeho trůn. Kdo má uši, slyš, co duch praví zborům. Amen. Co je problém zboru v Laodiceji? Falešná sebejistota. Mám všechno, nic nepotřebuju. A z toho, co tady je napsáno, vidíme, že tato falešná sebejistota vede k vlažnosti. Já se nepotřebuju modlit. Já jsem taky spokojený. Já řeknu chvála pánovi. Děka Bohu, daří se mi. Všechno je v pořádku. A přitom celé nebe křičí, že nic není v pořádku. My lidé jsme byli stvořeni jako závislá stvoření. My potřebujeme Boha. Potřebujeme ho úplně zoufale. V každé oblasti svého života. A musíme se pokořit na to, aby jsme to věděli. Takže je, co říká pán? Blahoslavení chudí duchem. Jakmile člověk přestane být chudý duchem, tak má obrovský problém. Prostě pána potřebujeme. A do Laodiceje píše Ježíš, že potřebuju zlato, bílé roucho a mast na oči. Co to znamená? No, zlato je to, co dokáže dát jedině Bůh, to je naše nová přirozenost, znovu zrozený člověk. Bílé roucho představuje posvěcení a očištění od našich hříchů, to znamená nový základ vnitru a proměna života, posvěcení. No a mast na oči představuje zjevení. A na všechny tyhle tři věci potřebujeme Ježíše. Nikdo z nás se nestal křesťanem, takže jsme se rozhodli a udělali jsme se křesťanem. Pozor. Můžeš se stát muslimem takhle? Stačí vyznat arabsky, že není Boha kromě Aláha, Mohamed je jeho posel, když to řekneš arabsky, seš muslim. Křesťanství je úplně jiné. Modlitba spasení je úplně něčem jiném. Modlitba spasení je výsledek toho, že jsi uviděl, přijal, pocítil, že jsi hříšný člověk a že potřebuješ spasitele. Je to přiznáním
lidské nedostatečnosti a našich hříchů, voláním k Bohu o milost, otevřením dveří svého srdce, aby Pán vešel. To je, kvalitativně to je něco úplně jiného, než nějaké vyhlásení. Přece nestačí říct, je jeden Bůh a Ježíš je Mesiáš. Žádný pokání. Žádný odevzdání Bohu. Takže všechny tyto tři věci, které přicházejí, zlato, bílé roucho, mast na oči, vycházejí z toho, že člověk si přizná, že to potřebuje. A všimněte si, co tady říká. Hle, stojím u dveří a tluču, kdo by slyšel můj hlas a otevřel dveře, k tomu vejdu a budu s ním večeřet a on se mnou. My to čteme na evangelizacích lidem, že Pán stojí u dveří srdce a tluče, a tohle nebylo napsáno nevěřícím. To bylo napsáno věřícím. Věřícím, kteří ztratili společenství s Bohem. A to je úžasné, že ty můžeš večeřet s Ježíšem. Večeře, společné jídlo v biblické kultuře je velice důležitá věc pro vztah, pro společenství. Já mám velmi rád jídlo a velmi rád jím s někým. Je to zvláštní paradox, já jsem vám vyprávěl, že jsem nikdy nikoho nepotřeboval ve svém životě, sám jsem si vystačil. Od určité doby já nedokážu jít sám. Já nedokážu jít sám, já musím jít s někým. Když jsem bydlel na intráku, na koleji, já prostě jsem si tu svoji konzervu musel sníst v něčí přítomnosti. Jsem si to vzal do kuchyňky a takhle jsme fungovali. Já jsem potřeboval jíst s někým v něčí přítomnosti. Když jsem byl sám, tak jsem se aspoň rádio pustil, nebo telku, abych prostě neseděl sám s tím jídlem. A velice to zdůrazňuji i u nás doma, aby jsme společně spolu jedli. A je dobré, že když máme Pána, tak si i tu kávu můžeme dát s Pánem, ale to, o čem mluví tento verš, je prostě pustit Ježíše do společenství s tebou. Do tvé samoty a možná i do tvého zmatku, rozruchu. Možná nevíš, kam dřív, ale potřebuješ dovolit Ježíši, aby do tohohle vošel a měl s tebou toto blízké společenství. Je to velmi důležitá věc. Pojďme zpátky do třetí kapitoly. Přísloví a jdeme na osmý verš. Ne, ještě sedmý dokončíme. Tam je ještě boj se Hospodina a odvrať se od zlého. Takže nemysli si o sobě příliš a rozvíjej ve svém životě Boží bázeň. To neznamená, že se bojíš Boha, co ti zase udělá. Toto je zlé chápání. Například písmo říká, že žena ať se bojí muže. Co to znamená? Že se má třást doma, když už ten chlap přijde domů a zase jí zmlátí? Ne. Mluví se o lásky plné úctě. Víte, čeho se bojím? Že udělám něco, co zarmoutí mého nebeského Otce. Bojím se, že udělám něco, co by snížilo jeho slávu a čest, že mu budu na hambu. Toto je Boží bázeň. Ne, že se bojíš Boha. Ono to je. Bátí se Boha, ale takové trošku jiné, než to naše. A odvrať se od zlého. Osmý verš. A ten se mi moc líbí. To bude uzdravením pro tvé tělo a občerstvením pro tvé kosti. Všechno toto, co jsme teďka četli, tak písmo to označuje za určitou terapii, která dokáže přinést zdraví do tvého života. Je tam velmi zajímavá věc v tom osmém verši, protože to uzdravení pro tvé tělo, to v originále není. Tam je slovo pupek. Uzdravení pro tvůj pupek. Vy se smějete, ale pupek je strašně důležitá oblast našeho těla. Někdo ho máme větší. Když jsem ještě nebyl ženatý, tak jsem neměl takovej, ale někdo větší, někdo menší. V každém případě. Písmo říká, že duchovní oblast člověka je v břiše. Ježíš říká, kdo žízní, ať přijde ke mně, pije,
a z břicha, tam je napsané, z břicha takového člověka budou proudit proudy živých vod. Víte, že když se něco nedobré děje, anebo zažíváte nějaký stres, tak to všechno se dá fyzicky pociťovat v oblasti břicha. Dneska už to vědecky dokázané, dokonce v trávicím traktu je, četl jsem to někde, nejsem odborník, možná se tu někdo lékař, budete potvrdit nebo vyvrátit, ale že v trávicím traktu je takové množství nervových buněk, že se to někdy označuje jako druhý mozek. A že tyto buňky v našem trávicím traktu jsou strašně důležité a souvisí právě s těmi vnitřními stavy, s tím prožíváním, s radostí, smutkem a tak dále. A Bůh tohle všechno chce uzdravit. A jakoby to znamenalo, že když my si dáme do pořádku to naše srdce, to naše nitro, ten duchovně duševní komplex, že z tohoto místa potom se bude šířit uzdravení do celého našeho těla. Je to strašně zajímavé. Já tomu nerozumím, ale Boží slovo to říká. No a rozvlažení, občerstvení pro kosti. Kosti se dají léčit. Bůh dokáže léčit kosti, artrózy, zápaly, reumatické problémy. To jsou všechno věci, na kterými lékaři někdy kroutí hlavou. Všechny ty autoimunitní onemocnění, to jsou velice, velice těžce uchopitelné věci. Velice, velice komplikovaně se to léčí. A nebo neléčí. Potlačují se symptomy. A já jsem přesvědčen, že Bůh na to má řešení. Bůh na to má řešení. Já, když jsem se obrátil, mě zmizla alergie. Já jsem byl astmatik, kvůli tomu mám i modrou knížku. A úplně to odešlo. Já jsem roky neměl záchvat. Aby byl úplně upřímný, tak v posledních několik sezon jsem trošku začal kejchat, ale není to, co bylo. A taky nikdo neví proč, jak tyhle věci fungují, proč je takový obrovský nárůst toho v téhle době, ale souvisí to s nějakým způsobem s naším duchovno-duševním stavem. A to, o čem dneska mluvíme, je to, že tyhle věci se dají dát do pořádku. Takže i občerstvení pro kosti. Pojďme dál, protože čas běží, máme dva verše před sebou. Respektive čtyři. 9:10. Cti Hospodina svým majetkem a prvotinami ze vší své úrody, tvé sýpky se naplní hojností a tvé sudy budou přetékat novým vínem. Tohle všichni známe. A já chci dneska znova zdůraznit, a nebude druhá sbírka, nebojte se, ale že uctívání Hospodina je z nepodstatné části finanční záležitost. To není o tom, že ve sboru se sbíráme na nějaké společné projekty, to je o tom, že uctíváme Hospodina svým majetkem. Hmotnými věcmi, hmotnými hodnotami a prvotinami. Věcí biblický učenci se shodují, že prvotina mluví o desátcích, že to je ta první desetina, která patří Hospodinu. A je to velice dobrý princip, ale který nesmíme pochopit jako zákon. Protože já se vám přiznám, já nemám rád ty kazatele, který říkají, že když nebudeš dávat desátky, budeš prokletý. Já tomu nevěřím. Že Ježíš na sebe zobral naše prokletí, stal se prokletím za nás, aby na nás přišlo požehnání Abrahamovo. A desátky byly přikázány ve staré smlouvě. V nové smlouvě nejsou přikázány, ale Ježíš je potvrdil, tím, kde řekl, že to je potřeba dělat a tam to neopouštět, ale v nové smlouvě je to příležitost uchopit tenhle biblický princip, který funguje automaticky. Tam nemusíš nějak moc silně věřit, ale víš, že uctíváš Boha prvotinou a Bůh neříká, uctívej Boha prvotinou a teďka věř, strašně věř, že tě požehná. Ne, automaticky. Tvoje zásobárny se naplní a tvoje sýpky se naplní hojností a sudy budou přetékat novým vínem. To je dostatek, to je naplnění. A ta jedna desetina
kterou dáváš Bohu jako prvotinu, ti nikdy nebude chybět. A k tomu se můžou přidat další skutky víry, semena víry, ale je velmi zvláštní, že tohle se vyskytuje v této pasáži, která mluví o tom životním stylu duchovním, že toto tam jednoduše patří. 11.12. Hospodinovu kázeň, můj synu, nezavrhuj a neměj odpor k jeho pokárání, neboť koho Hospodin miluje, toho kára jako otec syna, jehož si oblíbil. Já jsem si kdysi řekl, že nikdy nebudu bít své děti. Nenaplnil jsem to. Dokonce si říkám, jestli jsem je nebyl málo. A to jsem proti týrání dětí, to jsem proti tomu, aby jsme si na nich vybíjeli svoji zuřivost. Ne, ale úspěchem každé bytosti je schopnost naučit se respektovat autoritu za všech okolností. Malé dítě se to nenaučí jinak než nějakým fyzickým usměrněním. Samozřejmě, když má to dítě 15 roků, tak už ho být nemůžeš. V lepším případě ti vynadá, v horším případě, když už jsou urostlí, ti to vrátí. Jo, to už je pozdě. Ale je důležitý naučit se, že projev lásky Boží někdy může znamenat ne. Že v našem duchovním životě, v našem chození s Bohem se může stát, že Bůh jednoduše dovolí nějakou nepříjemnou věc, aby se stala v našem životě, protože chce, aby jsme se v něčem změnili. Aby jsme k něčemu změnili přístup. A nedělá to proto, že je sadista. Už jsem jednou řekl. Bůh není sadista, Bůh tě strašně miluje. Ale dělá to právě proto, že nás miluje, aby jsme uviděli něco, co v tom dobrém rozpoložení, kdy je všechno příjemné, nejsme schopni vidět. Jakékoliv boží nastavení zrcadla nám je svým způsobem úder pro naše ego, pro naši pohodu. A já doufám, že dneska jsem vám nějaké velké údery nezasadil, ale já vás chci vyprovokovat ke třem věcem. A budu rekapitulovat a už skončím. Ty tři věci jsou: důvěřuj Hospodinovi celým svým srdcem. Já vím, že důvěřuješ, já vím, že chceš, ale obnov se v tom. Protože skutečně čas od času se v našem životě objeví oblasti, kde to neplatí. Druhý bod. Nespoléhej se na svůj rozum. Já vím, že jsi moudrej a chytrej, ale někdy to nestačí. Proto je nebezpečné se na to spoléhat. Například myslíš si, že rozumíš perfektně financím a že víš přesně, kde investovat? Prosím tě, pomodli se předtím. A zkus se zeptat pána. Já vím, že jsi expert, ale zkus se zeptat pána. A poslouchej, jestli máš pokoj nebo nemáš pokoj. Nespoléhej se na svůj rozum. Nespoléhej se na to, že když si celý život nějakou věc řešil tímto způsobem, že to bude fungovat na věky. Věci se mění, lidi se mění, situace se mění. Takže nespoléhej se na svůj rozum. A třetí věc, stále poznávej Hospodina na všech svých cestách. No, jestli jste čekali nějaké hluboké zjevení, donesl jsem toto. Donesl jsem to proto, že si myslím, že církev to potřebuje slyšet. Že církev v tom potřebuje růst. A jsem ze srdce přesvědčen, že nás čekají velmi dobré věci. A že tak, jak se končí 23. žalm, že jen dobro a milost nás budou provázet po všechny dny nášho života, že to je Boží vůle. Ale někdy nám to utíká mezi prstama. A na to, aby jsme to uchopili a žili, jsou právě potřeba ty tři věci. Důvěřuj Hospodinovi, nespoléhej na svůj rozum a poznávej ho na všech svých cestách. Děkuji vám, že jste mě vyslechli, a odevzdávám shromáždění.